Krásny deň, startuje Express Hradce Králové. Hradecká radnice počítá na příští rok se schodkovým rozpočtem. Výdaje mají být o 121 milionů vyšší než příjmy. Rozdíl chce magistrát pokryt ušetřenými prostředky z minulých let. Rozpočet pro rok 2021 významně ovlivnil koronavirus. Nižší příjmy totiž způsobil i takzvaný program Antivirus na pomoc hradeckým podnikatelům. Počítáme s tím, že ty daňové příjmy nebudou takové, ale současně očekáváme, že na nás vláda nezapomene, stejně jako nám hrozně moc pomohla. V srpnu letošního roku poslala nám 116 milionů, tak doufáme, že nám také pošle příštím roce něco, co doplní naše daňové příjmy. Současně budeme zvažovat dopady koronavirových opatření, na které jsme si nechali 20 milionů korun v souhrnné rezervě. Investice ale magistrát omezovat nechce a uvolní na ně téměř čtvrt miliardy. Budeme mít akce, jako je například základní škola SNP, kde budeme rekonstruovat kuchyni. Počítáme s rekonstrukcí a přestavbou u zimního stadionu a potom všechny akce, které přetahujeme z minulých let, známý všesportovní stadion, rekonstrukce Zušky Střezy na Velké náměstí, lávka, inteligentní dopravní systém, kanalizace v Zborovská, mateřská škola Sluníčko. V roce 2021 počítá magistrát s příjmy 2 miliardy a 124 milionů korun. Celkem 28 učitelů na třech základních a jedné mateřské škole se postaralo v době pandemie koronaviru o zajištění vzdělání dětí a vyvinulo tak mimořádnou aktivitu v této oblasti. Město proto rozhodlo o poskytnutí odměny pro každého z nich. Schváleny byly odměny pro hradecké školy, jednalo se o tři základní školy a jednu mateřskou školu, konkrétně šlo o základní školy Josefa Gočára, základní škola Števcova a základní škola Sever a mateřská škola Kamana, tak pro ně byly schváleny odměny ve výši dohromady 280 tisíc korun. Je to za to, že vlastně všechny tyhle ty školy pomáhaly v té druhé vlně v boji s koronavirem tím způsobem, že vlastně přijali ty děti vybraných pracovníků, ať to byly zdravotníci nebo bezpečnostní složky, tak vlastně poskytli jejich dětem zázemí. Pro veřejnost se v pondělí opět otevřel 50-metrový plavecký bazén na Eliščině nábřeží v Hradci Králové. Vstup je povolený do bazénu, ovšem akvacentrum je pro návštěvníky zavřené, mimo provoz jsou také parní kabiny a neběží lekce akvaaerobiku. Kapacita bazénu je stanovena podle vládního nařízení na 170 plavců. Bazén je ve všední den otevřený od 6 hodin ráno, o víkendech od 10. Stejně jako při první vlně koronaviru, tak i teď podpoří město Hradec Králové podnikatele. Tentokrát se peněžní pomoc vztahuje i na hotely a penziony. Ubytovací zařízení získají peníze bez ohledu na svoji velikost, a to až 50 tisíc korun. Záleží na tom, kolik hotelů si o pomoc řekne. Jejich živnosti vlastně byly už od března prakticky zrušeny. Nepočítáme-li dva nebo tři měsíce během prázdnin. Takže na tuto skupinu podnikatelů má pandemie naprosto drtící vliv a i když si uvědomujeme, že je nezachráníme, tak jim chceme alespoň pomoci. Pandemie hotely ovlivnila radikálně. Jejich tržby spadly někde oproti normálu na 15%. Program Antivirus proto vítají. Jsme za to rádi, musíme si zjistit veškeré podmínky, zda splňujeme a určitě budeme s městem úzce spolupracovat a dělat všechno pro to, aby jsme na to dosáhli. Požádat o příspěvek bude možné hned po novém roce, a to až do 31. ledna. Celkem chce magistrát rozdělit mezi podnikatele téměř 3,5 milionu korun. A tato reportáž uzavírá náš magazín. Mějte se krásně a za týden se těším na viděnou.